tady z těch dneska rozhodně nejslabší. Všichni večeře u východu, já jsem vám to říkala 100krát a všichni si vezmete. Petra, zase jsi arrogantná. Ne, já jsem direktivní, já musím být, protože prostě jinak mě nikdo neslyší, jak jsem malá. 32 je XS, takže 36 anebo 38 max. No takže jsou dobrý, tak vyberu 2 košile. Vyber 2 košile, ale ne nějaký crop topový, jenom aby byly prostě ty košile jako dlouhý košile. Ty mi dáváš tyhle do jako opravdu ne crop topový, tyjo. Oni 2 byli dneska na top model bikinách nejslabší. Já jsem vlastně o nich jako nevěděla. Jako bys nosila crop topový košile, tyjo. V životě jsem neviděl crop topovou košili na to. Jo, je tam jedna. Řekni mi nějakou tvoji černou myšlenku. Já jsem to nemohla zamakupovat, protože bych zašpinila ty bílé šaty. Kdo to zbyl? Jsem Tyrana. Ne? Taňou! Tým to začne, Vára, tým to začne, že si Tyrana. A vem ještě žehličku na oblečení. To je nová challenge, poznáš svoju manželku. Randy, to je normálně ráj, vej, ty jsi šatní a tady jsou samý nahý zadky. Áno, som prvýkrát v živote v takejto situácii, úplne som z toho rozhodený. Vůbec si to nevěřím. Dominika Laggia, buongiorno. Buongiorno. Buenos dias. Buenos días. A přines to co nejdřív. Petra, prečo si myslíš, že si pôsobila arogantne? Protože se děláte Nikdo mezi sebou nerozumí naší vtípky. straně, Randy, já už to prostě s tebou dělat nebudu. Randy, řekneš mi tvoje tipy do top 10? Randy, posloucháme. Ja potrebujem vody. Za 8 minut 5. Za chvilku začínáme. Já jsem strašně nervózní. Děláte mezi sebou vtípky, který ostatní nerozumí, ale arrogantní rozhodně není. A dneska při té top model challenge si říkám Sandra, la la la. No. Ty vypadáš, že keby zdrháš zo svadby. Že? No, Nebejte na útěku. Nevesta na úteku. Počkej, ale... Zapouchli mě, že někož mě nechce. Jdeme natáčet pozitivní vlog. Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám na další naší challenge a tentokrát to bude Bikini Challenge a Top Model Challenge. Našich 14 dívek, které soutěží v Miss Czech Republic 2026, dneska uvidíte v plavkách značky Beach Swan a následně potom v šatech značky Aname od Andreji Eichingerové. Já to nebudu dlouho prodlužovat, jdeme se na to podívat naše dívky a top 14 nejlepších ze soutěže Miss Czech Republic 2026. Takový můj jako odkaz, který by měl být, nebo který bych chtěla zanechat, je to, ať se lidi nebojí být sami sebou a ať si jdou za svým cílem a jsou pracovití. Mě doma říkají Miss Grandma, jako Miss babička, jo. Takže určitě, ale já nevím, já se strašně moc učím, já toho mám tolik, co se můžu naučit a mě to zatím strašně posouvá ta Miss. Takže i když jste možná starší, tak pokud máte pořád tu chuť se zlepšovat a učit se, tak ta Miss je úplně skvělá cesta. Něčeho zase dalšího dosáhnout. Mě to dává strašně moc. Mě žádná ta práce, co jsem dělala, nedostala tak jakože tohle je další level pro mě. Když jsem třeba tady šla, takže holky mi to přejou, ale taky si prostě přejou být lepší a to je správné, já sama si přeju být lepší než ostatní holky, i když je mám ráda, takže zdravá rivalita tady podle mě panuje už od castingu.
Je mi teprve 20 let, ale myslím si, že někdy věk je něco jiného, než to, co si člověk zažil v životě a to, čím si prošel. Jelikož já se sociálním sítím věnuju od mých 14 let, tak se v tomhle světě pohybuju celkem dlouhou dobu a zažila jsem si spoustu věcí, zažila jsem si spoustu hejtu na sociálních sítích, spousta mých nějakých zažila jsem si úplně vlastně mé působení na sítích je od mého velmi mladého věku a lidé mě viděli vyrůstat, dospívat, viděli mě se měnit a tím, že jsem se posunula i mentálně dříve než vlastně věkově si myslím, můžu říct, tak mám spoustu zkušeností, ale musím se učit furt a vlastně tohle je nová zkušenost, která mě taky naučí a taky mi může pomoct dospět. Laura si zabudla boty správné, to tiež není dobré. Já dneska do domu podle. Dneska bude nová vyřazovací challenge a Laura do domu. Já jsem měla do soustředění už šéfku celou. Ale mám už 4. No dobře, ale ne na takto důležitou akci. A prečo si nemala správne boty? To je intim. Ale fanoušci Intimní. Je to. Pokud letos nic extrémně neskazím, tak si myslím, že top 10 by mohla letos padnout. Celá ta cesta je pro mě jedno velké wow, takže já si to moc přeju. Každý ten krok, který dělám, je pro mě opravdu veliký, ale cítím tam posun v každé challenge a v každém vlastně setkání, co jsem tady součástí Miss. Myslím si, že ano, myslím si, že makám, stále samozřejmě mám na čem další makat, ale myslím si, že jsem konkurenceschopná, že se mnou dobře pracuje a že jsem i empatická. Já i Hanka chceme na soutěž, která se jmenuje Miss Grand International. Samozřejmě vnímám nějakou rivalitu, ale ne mezi námi, ale na sociálních sítích vnímám, že nás lidi často porovnávají, často musím se soustředit na sebe a nesmím vnímat tolik okolí a srovnávat se s ostatními, protože já bych se v tom akorát utopila a nedělalo by to dobroty ani v hlavě, ani v mém výkonu. Všechno je tak, jak má být a všechno bude tak, jak má být. Jsem šťastná. Áno? A dneska si už plakala, ale že? Ne. Neplakala. A ja toto mám natočené. Ukáž. No potom uvidíš vo vlogu. Tak schválně. Jsem zvědavá, ukaž mi to. Soutěž se neustále vyvíjí a posouvá. Je to čím dál tím vyšší a vyšší level. Takže myslím si, že neustále se musím posouvat i já a makat na sobě neustále, abych taky podávala co nejlepší výkon. Hello. A ty máš pekné vlasy, ty máš tiež nové vlasy. Ďakujem. Mě narovnali, nejdřív jsem z toho byla taková jakože dobré to je, dobré rovné vlasy. Ale pak jsem si zvykla, protože jak to mám zahuštěné, tak to vypadá úplně je to dobré, je to dobré. neskutečný. A proto už navždy ve všem budu důvěřovat vedení Miss. Ale to prostě, co to máš za župan? To není můj, to je Domi, to je Domči. Kimono. Ne, že se do toho neutírá. Co se má stát, se stane a věřím v tom jako celkem na osud, že jako i ta Miss jako byla taková mi přijde jako osudová, že to dost bylo, že to nebylo jako, že jsem se na to vyloženě nevěděla jsem vlastně, sem půjdu popravdě a začalo mě to strašně bavit hlavně. Dalo mi to extrémně moc možností se ještě jako víc zlepšit a myslím si, že kdybych minulý rok postoupila, tak bych nebyla tam, kde jsem teď, takže pro mě to byl obrovský posun kupředu a obrovská zkušenost a jak se říká, něco zlé pro něco dobré. Co je toto prosím tě za beauty proceduru? Suchý olej, aby jsem se pořádně leskla na bikinách. Já si myslím, že sebevědomí mám tak nějak vrozené a v povaze. Já i když jsem byla jako buclatý, oplácený teenager, tak jsem furt byla sebevědomá na základě nějakých rysů povahy, chování nebo toho, že si myslím, že mám kvality jinde. Jestli to působí až moc nebo arrogantně, je to možné, ale většinou slýchám názory, že když mě ty lidé víc poznají nebo se mnou mluví pak třeba osobně, tak zjistí, že taková vůbec nejsem a jsem otevřená, přátelská
a ta arogance si myslím, že není v mé povaze. No, já můžu říct, že jsem byla také nervózní. Samozřejmě jsem nervózní míň než ty ženy, protože já si touto emocí procházím každý rok. A jakmile se dostáváte do stejné stresové situace xkrát ve vašem životě, tak se už učíte být k tomu profesionální a už víte, jaké emoce přijdou a umíte je nějak zvládat. Beru to lidsky, ale zároveň profesionálně. Takže jako profesionálka musím umět se podívat té vypadlé slečně do očí, musím umět si obhájit moje myšlenky a myšlenky našeho týmu, proč jsme se tak rozhodli. Takže si musím být jistá tím rozhodnutím, nemůžu to brát na lehkou váhu a neberu. Ale zároveň vlastně je to pro mě stále i lidská, emotivní záležitost, protože taky jsem žena, taky jsem soutěžila v soutěžích krásy, kolikrát jsem se neumístila, zažila jsem to zklamání a umím si představit, jaké to je, když něco, co chcete, nemůžete ovlivnit a ono se nestane podle vašeho přání. Na druhou stranu většinou mi dívky říkají, že i když se to nepovede, tak za rok, za 2, za 3 říkají, bylo to nejlepší, co se v tu chvíli mohlo stát, protože i kdybych se dostala, Tatiano, do 10, neměla bych šanci na vítězství. A když vlastně se rozhodnou přijít znovu, tak už bojují potom o ty stupně nejvyšší, protože už přesně ví, co hledám, přesně znají náš styl, vědějí, do jaké organizace vstupujou, umí sami se sebou pracovat, už několikrát spadli dolů, několikrát se museli zvednout a je to pro ně vlastně jednodušší, takže někdy ten neúspěch vlastně znamená úspěch v budoucnu. Kingpin, move, no sound, no trace. Every step I take, they feel the quake. Boom, ice in my soul, fire in my veins. Ground so cold, blood in a chain. Ice. Yeah, pull up, master, lights low, no flash. Every up, no, I move for the gas. Bulletproof heart, I'm built from pain. Storm through the blood like a hurricane. Money stacked tall like a tower of sand. No fake love, only family win. Hustle in the night, make the city my throne. Every dark street got my name in stone. Yeah. I'm in the kingpin, no talk, no cap. Boss of the game, I don't need no map. Go to my neck, fire in my eyes. Enemies fall when the empire rise. I'm the kingpin. Ghost in the night, I don't need no friend. I'm the kingpin. Top of the world, where the power don't end. Dark soul, dripping like black champagne. Real ones feel it when I walk in the rain. Silent war, but I'm loud with the queen. You can't tell me I've been in time. Lucka je nádherná a byla skvělá. Všem se líbila. Ona má, já si říkám, ona má okolo sebe hrozně silný magnetický pole a ty prostě víš, že existuje. A její oči úplně mluví za vše. Největší slabina. Myslím si, že chci stihnout všechno, vždycky, ale ne vždycky je to v mých silách. Snažím se být v jeden čas na 2 místech a myslím si, že to by mohlo být mojí nevýhodou. Co se týče Instagramu a influ věcí, tak mi to vůbec nevadí. Mě to v podstatě i baví a jsem ráda, že teď mám o to víc důvodů něco postovat a sdílet nějaké moje názory, rady, tipy, triky a tak. Jaký styl energie jí sedí? Mně se prostě ona líbí víc, když dává energie míň. Mně se líbí víc klidnější. Mně taky jo. Jsou vlastně. Dneska to nebyla její parketa, absolutně vůbec. Dneska zapadla úplně mezi holkama, ale nemůžeme zapomenout na celou její cestu předtím. Určitě taky 10, protože komplexně je dobrá. Do ty 10 nám, jako se tam hodí, patří. Ale celkově ona měla tu cestu super. Tam není o čem, to je prostě inteligentní mladá holka, která je nádherná, mně se líbí moc, takže taky moc líbí. Takže 100%.
Podle mě je prostě jenom introvertka, která nás potřebuje víc poznat a potřebuje nám víc důvěřovat, aby se víc otevřela. modelka to je. Ale Barbara, no tak to byla dneska báječná. A brutální pokrok oproti minulému roku. Wow. To je jasná. To je jasná finalistka. Dneska teda catwalk mírně špatný, protože má body language, taky takový ještě nedohlubaný, nicméně ona má ty kvality úplně všechny, které taky hledáme. My ji furt srovnáváme vlastně s Hankou, ale Hanka začala modeling v kolika, že jo? 15? 16? Všichni tam jako to je prostě nějaký velký rozdíl. Hance je 25, to je před 10 lety. A Dominika to dělá pár měsíců. Hlavně oproti semifinále udělala brutální pokrok třeba v tom catwalku. Jako Já jsem velmi zvědavá, kam povedou domči cesty, protože to jsi řekla moc hezky. Na to má. No, já jsem dostala pokyn, že můžu začít, ale mně se vůbec nechce. Je to strašně nepříjemná situace pro všechny z nás. Snažíme se, aby celková desítka vypadala komplexně. Snažíme se, aby jsme vytvořili dívky, které potom můžou opravdu být modelkami a vydělávat peníze pro sebe i pro nás. Pořád je to biznis, pořád je to soutěž, takže ani život nekončí. Když se nepodaří dneska, může se to podařit jindy. Když se nepodařilo poprvé, ani ne po druhý, může po třetí. Já vím, že je to hrozný také říkat, přijď znovu, ale prostě přece jenom těch míst je jenom 10. A já mám tady před sebou fotografie, budu vám je ukazovat postupně ty, které postupujete. A znamená to, že jste ve finále Miss Czech Republic 2026 a budete bojovat o ty korunky nejvyšší. A 5 z vás, které tady stojí, tak budou reprezentovat Českou republiku v zahraničí. Já jsem se budila ze spaní a furt si přemýlám dokola ta. A co můžu teda říct, že po dnešní challenge já s Péťou a s naším týmem jsme jednu holku vyměnili. Že jsem opravdu dneska do poslední chvíle chtěla vidět a měla jsem v hlavě nějakou 10, ale stvořila jsem prostě dneska s mým týmem tu 10, která je tady v mých rukách. Jako první dívce, které gratuluju, a stává se finalistkou pro letošní ročník, je Aneta Vizinová. Gratuluju! To strašně moc znamená, jsem strašně šťastná, děkuju. No, jsem ráda, že jste tady taky s náma, gratuluju. Gratuluju. Děkuju vám všem strašně moc. Světový mír. Další slečně, které se to dneska opět povedlo, která každým kolem dokazuje, že na to má a zaslouží si být finalistkou, je Lucie Pisková. Moc gratuluju. Ale prosím tě. Další slečna, která bude na finále 23. května letošního ročníku, je Laura Anna Glozarová. Gratuluju. Další slečna, která se ode dneška může pyšnit titulem naší finalistky, je Dominika Ladža. Děkuju. Hana Dětková. To jsou dneska emoce, viď? Děkuju moc. Já tu fotku mám tak rád.
To je dobře, to je dobře. Tak. Barbara Plintová. Letos už to vyšlo. Gratuluju. Chápeš to? Už to Gratuluju. Ježiš, myslím se taky brečet. Eliška Kramná! Nějak jsme se prostě rozhodnout museli. Ale komu gratuluju a nemusí se dále stresovat je Sandra Kalotníková. Protože postavově z těchto 4 má se nejlepší Sandra tu postavu. I nejlepší catwalk. A catwalk z těch 4. Pantýnka, skvělý catwalk taky, ale má opravdu čas. Jestli se můžu rozhodnout si mladou holku nebo dospělou holku, tak si vezmu dospělou. Opravdu jako fakt se to změnilo jako dneska teda, protože já jsem měla, do dneška jsem tam měla na ty. Prostě nějaké okolnosti, které prostě dneska jako ukázaly v top model a bikinách, tak se přiklonilo tady na Sandru. Samé klepu za vás, to je nepříjemná situace opravdu moc. Další, kdo postupuje a předvedla to ve všech challengech, ačkoliv dnešek nebyl její nejlepší, ale nemůžeme zapomenout ostatní challenge a to, jaká je Eliška Kukačová. Hrozně šťastná. Už bych se jsem tak chtěla. Já vím. Není zač, užijte si to. Užiju, 3 měsíce čeká. U Naty se mi líbilo, že je dobrá řečnice, že opravdu působí jako luxusně. Co se mi ale nelíbí, je to, že já chci opravdu dívky, s kterýma já nebudu mít pocit, že se musím bát. Já začínám mít pocit, což je přirozený, po tom všem, co teďko jakoby vidím, slyším, děje se, tak se budu bát, že jo? Budu mít ty question marks. A to já nechci mít u svých spolupracovníků. Čekaj, buď konkrétna, prosím tě. Tak jde tam o to, mně vůbec nevadí, že někdo řekne svůj názor. Pane bože. Já to miluju. Já to taky miluju, já to miluju. Ale myslím si, že měla dojít za to dotyčnou a vyříkat si to s ní. A vlastně mi i řekla, že půjde za tou dotyčnou. Nešla za tou dotyčnou, nevyříkala si to a vlastně mi to pak připadá, jako kdyby tý holce Natálce to bylo jedno. Nechceli jste to s ní vykomunikovat? Vykomunikovat? No, že jako ju konfrontovat ty dneska. Vždycky ti ta holka naslibuje hory doly. No tak jako já jí teďko řeknu, jako a můžu ti věřit a ona, jo, určitě můžete mi věřit. My 2 s ní nikdy problém neměli. Jako dneska byla Glenda taky dobrá, Včera taky jí to měla, extrémně slušelo. Včera jsem o Glendě začala zase uvažovat, jestli jí nedat svůj hlas. A ona je ale krásná. Je? Prostě jako komerční kráska. Kdyby byla vysoká, tak si jí to může odpustit, že jenom komerca. Zní ti něco Aňa, keď sa dneska, keď sa budeš dívať do očí Glende druhý rok po sebe a znovu vlastne v tomto istom momente súťaže. Mě stavíš ale do pozice, kdyby byla fakt zlá. No tak jak to? Ty jsi jí to nedal, to není o tom, že já jí to přece nedala. Teď tady mluvíte úplně všichni, proč furt někdo říká, Tatiana mě nechtěla. Ale obličejem se mně brutálně líbí Glenda. Za mě zase ona má obličej krásnější, než v mých třeba očích ostatní 3 dívky. Je 17. Jo, ona jí je 17. Má čas a bude skvělá. A teď si pojďme hlasovat, jakože my... Tak pojďme, kdo je pro Naty? 1? 1, Randy? Ano. Dobrá. Pája. Glenda? Sandra. Ano. Počkať. Jak gramotný, filtě. Kameraman, to se nepočítá.
Jako je mi z toho blbě teda. Ale... No, mě by bylo těž. Ne, jako není mi blbě teďko tady z toho, ale mě přesně, mě hrozně líto těch holek a mě se zvracet. Je to fakt náročná situace pro vás všechny, mě to úplně jasný. Vidím vaše tváře a není mi příjemný být ta, která vám to oznamuje, určitě ne. Ale muselo padnout rozhodnutí. Prostě opravdu je to soutěž. Tou poslední, která postupuje do letošního ročníku Miss Czech Republic 2026 je... Markéta Králová. V pohodě, moc gratuluju. Ok, je mi to líto. Fakt je mi to líto. Pojďte ke mně všechny. Díkejte. Mně to je... Ne, holky, neplakejte. Já především děkuji za tuhle nádhernou zkušenost a to, že jsem mohla být součástí téhle krásné rodiny, protože vždycky od malička jsem na to koukala s úplně rozzářenýma očima a říkala jsem si, tyjo, to by bylo nádherný tam jednou být. To samé jsem si říkala minulý rok a teď se mi to vlastně splnilo v tak hrozně blízké době, takže mě to na druhou stranu strašně posunulo a já pořád říkám, že já nedokážu stát na místě a už ani v takovém mladém věku. Takže já tohle úplně chápu, že prostě jsem na to byla mladá, ale přijdu. Já doufám, že jo. Ale za 3 roky. Jste všechny skvělí. Koněčko. Já jsem měla takový neutrální pocity, ani ne, že bych si jako fandila, ani ne, že bych si řekla, to je strašný, jako poletíš hnedka z fleku. A mrzí mě to mrzí každýho, prostě je to konec nějaký cesty. Ale myslím si, že nějaký mý jakoby skills a věci, v čem jsem dobrá, se dají využít jako jinde a možná třeba líp uvidíme, než jakoby v Miss. A navíc jsem trpaslík. Byla jsem nejmenší a je to těžký prostě. Děkuji za to, že jste tady s náma byli a že jste nás tak hezky vedli a že to bylo tak příjemné, jak to bylo. Já jsem ráda za to, že vidím tady šťastný tváře a zároveň prostě samozřejmě vidím to Veru a vy doražte znovu. Se nebojte. Já jsem to čekala, ale na jednu stranu jsem tak jako furt doufala. A zase budu brečet. Ale asi jsem i možná ráda, protože vím, že za ty 2 roky budu prostě víc připravená, takže se mi nezbavíte. Nejsem tady naposled. Já jsem strašně vděčná, že jsem si to už vyzkoušela v tomhle věku a komukoliv to doporučuji, protože to je úžasná, jakoby... Já nikdy nebrečím, to je vždycky to nejvtipnější. Ale brečíš, nedělej siláka. Ale jako je to pravda. Vždycky tady ty emoce, které vyjdou, taky ty hnedka, jak jsme tady ubrečený a tak to je prostě fakt doopravdy jenom ten první moment, protože Takže tady... normálně tě to nemrzí. To jsem nechtěla říct, ale spíš něco takového jako... teď je to fakt plný. Holky mají radost obrovskou, druhá polovina je smutná, tak je to takový těžký, takže se tady bije tam a zpátky, ale měla jsem taky minulý rok, druhý den jsem se probudila a řekla jsem si, je ráno, jsme všichni zdraví, všechno je v pohodě, takže za mě je to jenom dobrá zkušenost, kterou si můžu připsat na svůj to-do list a jenom ho odškrtnout a říct si, super, zvládli jsme to. Takže jít jenom o kousek dál. A jak říkám, na Miss Family se nezapomíná, takže Já tak. si myslím, že o tobě ještě slyšíme a že tě ještě uvidíme. Ježiš. Glenda se fakt nestratí. Děkuju. Glenda, Bye. Glenda, Bye. we love you. We love you.
I love you. Nice. Domča a Láďa, ano, máš moje ponožky. Já jsem ti je vrátila. A máš tady to podprsek. Co máš tady podprsek? Ponožky? Kde jsou ponožky? Ponožky ne podprsek, já mám jich Nemůžu odejít. A jak ti někdo může zobrat ponožky? Jako takhle, zeptejte se Domy, kam si strkala. Dominika, kam si strčila ponožky? Počkej, prosím. Kam od tyhle myslíš? Jo, to jsou oni. Jo, to jsou oni. Já jsem myslela, že tě člo. Hej, jako kdyby tady někdo ukradl špinavé ponožky, tak... Čo? Aukce. Aukce? 200 korun, Domy a Láďa ponožky dodá víc. Ty vole, já! Ok, 600. 200 korun. Já je chci. Ne, víš. 210. Domy, no tak. 210. Tak 10. 10. Párů ponožek. Vypal už. Já ani nevnímám, že tady chodím jakoby. Ja nie, ja som na trhu, na východnom Slovensku, to je strašný bordel tu je. On prostě furt chce dražit moje kalhotky. Ponožky! Klasika, to je Randy, prostě Randy. On se nezmění. Dobrou noc, jsem strašně vděčná, jsem šťastná, že můžu být to 10. Áno. Haló? Co potřebuješ ode mě? Nič, iba tak, že ukáž, jak ste hladné. Já jsem Bela. No konečne. Já jsem úplně spokojená. Jako já nemůžem. Já nemůžem z toho, já jsem úplně Ona? emočná. Já nebudem vydychovat. Já ani nedýchám. Je to tak. Tak. Eliška, ty si vyzerala byť prekvapená. Předávám mikrofon. Ano. Holce, co v 10. Ahoj, vybíja sa mi baterka, takže posledný speech máš ty. Ano, děkuji, vážím si toho. Jo, já jsem byla hrozně překvapená. Musím říct, že jak jsem tam stála, tak jsem si říkala, jo, protože holky jsou boží úplně skvělé. Úplně každá, pardon. A šlo to na mě vidět, ale já jsem obecně hodně emočně založená, takže já oplaču všechno. Ať už výhru nebo prohru. Vy za to môžete, za tie slzy môžete vy. To je najhoršia číslo 1, najhoršia číslo 2. Toto ani nekomentujem a toto už vôbec. Hele, Natku z toho vypust. Ona získala mám korunku, Takže jako to jí omlouvá. Tahle jenom teprve pojede, takže teprve získá. Ale my dvě, my nemáme nic, my máme jenom... Oni mají mě. Tak sa vidíme sa v zahraničí, Ahoj. Je to strašně moc, nad čím člověk přemýšlí, pokud vlastně to jede v rámci nějakého biznisu a mis pořád biznis je, takže to neberu, kdo mě je nejvíce sympatický. Beru to, kdo má největší potenciál a kdo ho zvládne a stihne rozvinout a kdo prostě na to má predispozice a je prostě ready, no. To je všechno.